Se mnou ve studiu je výkonná ředitelka české pobočky UNICEF Pavla Gomba. Vítejte i vy, dobrý den. Dobrý den. Dětský fond OSN pracuje ve více než 150 zemích světa, kde pomáhá dětem přežít, podporuje jejich všestranný rozvoj. K tomu všemu se dostaneme, ale já možná začnu jednotlivostí. Vy jste přivezli malého mnicha Dorjiho z Butánu do České republiky, také do pošty pro tebe, kde ho diváci začátkem ledna viděli. Jak se mu tady líbilo? Pro nás to byla taková opravdu výjimečná situace, protože většinou jezdíme my tam. A my může znamenat, že jo, samozřejmě naši pracovníci a třeba naši dobrovolníci, novináři a podobně. Ale vlastně poprvé jsme pozvali někoho k nám, aby podal vlastně přímé svědectví o tom, jak ty programy fungují, co všechno ta UNICEF dělá. Dorjiho jsme nevybrali náhodně, protože už před 3 lety jsme vlastně s ním natočili s Českou televizí takový jakoby dokument o tom, jak se žije malým dětem v butánských kláštích. A byla to samozřejmě, že při návštěvě tady České republiky vznikaly nejrůznější situace, milé situace. Buďte konkrétní. Já jsem vlastně pro ně jela do Vídně, protože přiletěli do Vídně v noci, vlastně brzo ráno, takže jsme Českou republikou projeli za takového velmi mrazivého rána. Já už jsem viděla, že jsou teda v dodávce takový nervózní a potom se přiznali, že měli obrovský strach, protože u nich, když je namrzlo, tak to strašně klouže a obdivovali, jaké máme skvělé silnice D1 a skvělá auta, že to tolik neklouzalo, takže to byla taková první situace. A vlastně, když jsme vjeli do Prahy, tak jsem také zaznamenala takové jako mírné vzrušení vzadu v autě a vlastně komentovali naši architekturu a obdivovali, jak rovné máme domy. Což je něco, co jste asi... přijížděli přes jižní město. Ano, takže máme velmi rovné domy a to je něco, co asi je opravdu jako viděno pouze tím pohledem zvenčí a tady touhle kulturou. Ještě zůstaneme u malého Dorjiho, kterého jste přivezli z Butánu. Už je zase zpátky doma? Je doma a máme to zdokumentováno. Vlastně ten láma, který ho doprovázel představený kláštera, kde Dorji žije, tady pořídil bundy pro všechny mnichy, malé mnichy, kteří tam žijí, takže máme zdokumentováno, že tady tahle cesta měla ještě tento efekt. Celý cíl té akce bylo pomoci Dorjimu s operací, protože má problémy s nohami a jednou by si rád třeba zahrál fotbal, jako hrají mniši v klášteře. Vyjde to? Věříme, že ano. V podstatě v této chvíli je to ve fázi, kdy máme potvrzeno tady od českých ortopedů, že skutečně jeho postižení je možno operovat s takovou výstrahou, čím dříve, tím lépe, protože vlastně to jeho postižení je něco, co se u nás řeší hned po narození dětí. Je to taková běžná vada, ale čím samozřejmě déle času uběhne a že jo, děti se vyvíjejí rychle, tak tím bude ta operace obtížnější. Takže v této chvíli je to vlastně zejména rozhodnutí na Dorjim, jestli opravdu do toho chce jít, jestli podstoupí i to, že minimálně 8 týdnů bude v sádře. Ale pro mě by to byla taková velká radost a možná i takové malé zadostiučinění, že jsme pomohli takovému malému mnichovi. Co rozhoduje o tom, jestli UNICEF pomůže jednotlivci? Kterému jednotlivci anebo celé skupině? Naše pomoc skutečně se zaměřuje spíše vlastně na řešení těch problémů, takže raději třeba pro celý klášter zajistíme pitnou vodu, zajistíme to, aby všechny děti mohly chodit do školy v dané oblasti, ale to neznamená, že nemůžeme pomoci jednotlivci, pokud to jde. A vlastně Dorji, jeho příběh u nás v České republice měl velký ohlas a lidé opravdu chtěli pomoci i jemu, takže se vybrali se prostředky na jeho cestu. Věřím, že i to, co zbývá na jeho operaci, se také podaří vybrat. Takže je to i o tom, že tam, kde můžeme pomoci, tak tam prostě pomůžeme i jednotlivci. Navíc vlastně my jsme samozřejmě se snažili nejdříve to řešit lokálně se zapojením místních odborníků, ale vlastně v celém Butánu není žádný specialista, pediatr, ortoped, takže skutečně v celé zemi vlastně není možné tak tohle řešit. Já jestli jsem pochopila dobře, tak vlastně to nevypadalo na začátku úplně dobře s Dorjim, že vy jste dělali crowdfundingovou kampaň, měli jste výzvy na sociálních sítích a vypadalo to, že nic nebude. Co to nakonec zvrátilo?
Co tady v Čechách funguje a co ne, když se vybírají peníze nepotřebné? My vlastně nechceme slibovat něco, co potom třeba nemůžeme splnit, tak i z toho důvodu jsme i při té formulaci kampaně vlastně postupovali tak jakoby opatrně a samozřejmě, že bylo mnoho věcí, které tomu mohly zabránit, třeba jenom to, jestli Dodži a jeho doprovod dostane třeba vízum do České republiky, protože víme, že prostě časy se mění a že se všechno zpřísňuje, takže i tady tahle, dejme tomu, administrativní záležitost mohla být překážkou. Nakonec naštěstí se to podařilo, všechno vyšlo. Já si myslím, že právě lidé u nás hodně reagují na tu konkrétnost a adresnost pomoci. Víme, že Češi jsou solidární a jsou štědří, ale potřebují mít jistotu, že jejich dár bude skutečně dobře využit, že se to nepoužije na něco jiného, takže i z toho důvodu se vždycky snažíme předem komunikovat, na co to půjde a potom i ty výsledky, které jsou velmi důležité. Vy říkáte, že v té finanční efektivitě, tak jak tomu vlastně říkáte, tedy v poměru mezi náklady a výnosy, býváme v České republice mezi 3. až 5. místem na světě, což je fenomenální. Kde se to v nás bere, že jsme takoví dobří dárci? Já si myslím, že právě je to možná i, řekla bych, důvěra, kterou Češi v UNICEF mají, takže přispívají a my si toho velmi vážíme. Máme u nás asi 60 tisíc dárců, to už by bylo slušné okresní město, kdyby tady tihle lidé žili na jednom místě. Ale samozřejmě, že také sledujeme určitou skepsi, kterou se snažíme vlastně už nějakým způsobem dopředu se s ní vypořádat, takže třeba komunikujeme, kolik skutečně jde na programy pomoci. Každá organizace má nějaké své vlastní administrativní provozní náklady, ale my vlastně lidem říkáme, že z toho, co přispějí, tak minimálně 91,5% půjde na přímou pomoc dětem a věřím, že to je jedna z těch věcí, které u nás fungují. Vy jste zmiňovala vlastně tu přímou pomoc. Já jsem, co se přímé pomoci, musím se přiznat, viděla v provincii Baltistán v Pakistánu hodně na severu prodávat přímou pomoc na tržišti. Obchodovali s ní lidé. Mluvila jsem s různými lidmi a někdy se stane, že prostě to unikne. Jakým způsobem UNICEF kontroluje, že se to dostane vlastně k těm potřebným lidem? Já si myslím, že to je jeden z těch důvodů, proč, řekla bych, celosvětově se ustupuje od takové té distribuce věcné pomoci. Samozřejmě, pokud ti lidé tu věc dostanou, tak je jejich. A jak s ní naloží dál, už vlastně není možné kontrolovat. Takže pokud se rozhodnou jí třeba prodat, dostanou 10 mídel třeba v rodinné soupravě na hygienu a jestli si řeknou, že spotřebují jenom 5 a 5 někde zužitkují jinde, je to jejich rozhodnutí. Ale ten trend je zcela jednoznačně ústup od vlastně distribuce tady těchhle věcných dodávek, kromě nějakých úplně mimořádných krizových situací, kde to opravdu není možné třeba pořídit z nějakých místních zdrojů. A například už při tom minulém zemětřesení v Nepálu, velmi velká katastrofa, jsme dodávali jenom minimum třeba léků, vakcín, to jsou věci, které se samozřejmě nedají úplně jednoznačně koupit na těch místních trzích, ale spíše těm lidem dáváme nějakou drobnou hotovost, aby si oni sami vlastně pořídili to, co potřebují. Protože někdo může potřebovat opravit střechu, někdo třeba má zničenou koupelnu, nemá prostě hygienické potřeby a podobně. Stejně tak se do té humanitární pomoci zabudovávají takové pojistky pro zneužití třeba. Jak si to mám představit? Je to vlastně, třeba já jsem to viděla v Mali a v některých jiných afrických zemích u výživových programů, kdy vlastně u dětí, které skutečně trpí akutní těžkou podvýživou a jednou za týden je rodiče musí přinést na kontrolu do výživového vlastně zdravotnického střediska,
a dostanou vlastně dávku, týdenní dávku té terapeutické výživy, tak podmínkou pro to, aby ten rodič dostal vlastně po týdnu další dávku, je to, že přinese prázdné sáčky od té předchozí. A ona je to taková pasta, která těžko by se dala prodávat samostatně, takže vlastně i takováhle zdánlivá drobnost může být pojistkou proti tomu, že ten rodič to použije někde jinde než pro jeho dítě. Stejně tak se podporuje samostatnost, například vaření v uprchlických táborech. Ještě se k těm programům dostaneme. Já teď bych ráda, aby naši posluchači si poslechli další konkrétní program UNICEFu. Nemůžu chodit do školy. Každý den vybírám z odpadků hadry. Musím uživit rodinu. Často si přitom pořežu ruce. A my v škole následná je kágoštukat. A my dokon kágoštukat je děti a můžu hádkat je děti, pálkat je děti a můžu koštukat. Tohle není můj příběh. Je to příběh 7leté Sajmy. V její zemi děti pracují, aby přežili. Protože její hlas nikdo neslyší, propůjčila jsem jí ten svůj. Tisíce dětí, jako je Sajma, potřebují naši pomoc. Prosím, pomozte ještě dnes. Staňte se přítelem dětí UNICEF. Zašlete SMS se svým kontaktem na číslo 296 20 20 60 nebo vyhledejte unicef.cz. Tak takhle mluví pro UNICEF Jitka Čvančarová, která propůjčila svůj hlas aktuální kampani a samozřejmě není sama. Kde vlastně teď leží gro práce UNICEFu? Poslání UNICEF je už 70 let úplně stejné, tak jako jsme začínali v tehdejším Československu po válce, vlastně záchrana dětských životů. To znamená, že pracujeme tam, kde jsou bezprostředně ohroženy životy dětí, jejich rodin v přírodních katastrofách, v ozbrojených konfliktech. A kromě toho samozřejmě v těch nejchudších oblastech světa, tam, kde nefunguje ani ta základní infrastruktura. Já jsem teď chtěla právě směřovat do nějakého konkrétního místa, když jsme slyšeli tenhle příběh a jsou tam příběhy i jiných chlapců třeba z Afriky, tak kam přesně? Pro nás vlastně teď největší priority, které se týkají humanitárních krizí, je samozřejmě Sýrie, šestá zima v Sýrii a okolí, Sýrie, Jemen, potom oblast v okolí Čadského jezera, vlastně větší část Nigérie, kde vlastně bezprostředně sucho, neúroda a nestabilita způsobily vlastně obrovskou výživovou krizi. A potom je to Jižní Súdán, což je podobný případ, také nestabilita, nějaký ozbrojený konflikt a v kombinaci s nějakou nepřízní počasí. Jana Studená píše, jak vnímáte v Bhútánu hrubý produkt domácího štěstí? Bhútán je opravdu velmi specifická země. Projevuje se to mimo jiné i tím, že právě místo národního produktu se tam měří domácí štěstí. Jak a se oni to měří, nevíte? Oni to berou opravdu vážně. Jsou to různé aspekty, ochrana přírody, ochrana tradic, to znamená, že třeba lidé tam opravdu chodí v tom tradičním oblečení, stejně tak třeba architektura, že vlastně to nové musí vypadat tak jako to staré, takže nepoznáte v hlavním městě Thimphu, jestli ten dům má 500 let nebo 5 roku, takže. Ale mimo jiné tam třeba měří i to, kolik jednotlivé skupiny obyvatelstva toho naspí. Takže jsem viděla takový zajímavý průzkum, že nejvíce spí v Bhútánu ženy a nejméně naopak právě mniši buddhističtí a vojáci. To znamená, když se spí málo, tak produkt štěstí, národního štěstí klesá. Ano, takže jako je záhodno spát co nejdéle. A mimo jiné Bhútán je vlastně specifický i tím, že tam vládnou ženy. Je to skutečně společnost postavená na ženách. Projevuje se to třeba tím, že velitelka městské policie v hlavním městě je žena a velí asi 200 kolegům, mužům. Ale i v těch úplně nejzapadlejších vesničkách přijdete do domácnosti a žena třeba uvaří, ale muž bez žádných řečí pozbírá nádobí a jde ho omít, což je taková věc, která se vám jako návštěvníkovi může stát jenom v Bhútánu.
Pavla Gomba je hostem radiožurnálu. Iveta se vás ptá, jak je to ohledně reklamy UNICEFu na dresech fotbalistů a sportovců? Je to zadarmo, anebo UNICEF financuje sportovní kluby? To si nějak neumím představit úplně. To je takové české specifikum. A my, když jsme o tom mluvili s našimi kolegy ve Španělsku, tak nám vůbec nevěřili, že by někdo takovouhle otázku mohl myslet vážně, že by skutečně si někdo myslel, že UNICEF sponzoruje fotbal. Samozřejmě, že je tomu naopak, třeba právě klub FC Barcelona nejenom, že dává velmi významné částky v milionech dolarů, ale třeba ti hráči podporují i nejrůznější kampaně, takže se zapojují i osobně. Ale je pravdou, že u nás v Česku jsme, protože ta otázka byla tak častá, že jsme ji dali i mezi nejčastější otázky na našem webu, takže je možno to nalézt na webu unicef.cz. Zuzana Králová-Benešov, spolupracuje UNICEF s nějakými politickými subjekty? UNICEF má zásadu, že jsme ryze nepolitická organizace. A neprosazujeme žádný konkrétní směr nebo prostě filozofické zaměření. Na druhou stranu vlastně ve všech zemích, kde fungujeme, musíme vycházet s místními autoritami a naopak se snažíme i zapojovat do těch programů a snažíme se je motivovat k tomu, aby dělali to, co je správné pro děti, protože často dosáhnete mnohem více tím, že změníte některé podmínky, než že budete prostě mravenčí prací to dělat bez podpory těch místních třeba náčelníků, představitelů a podobně. Úplně jeden konkrétní příklad třeba ve vzdělání. Myslím si, že žádná organizace na světě není tak bohatá ani UNICEF, aby postavila prostě sama školy pro všechny děti, které se rodí na světě. A má to vlastně za odpovědnost ta místní vláda, místní autority. Ale pokud třeba se nám podaří, jako v několika zemích se to podařilo, zrušit školné na základních školách a zrušit povinnost nosit uniformy, tak najednou to vzdělání je přístupné spoustě dětí. Třeba v Ugandě, kde se to podařilo, během jednoho jediného roku se školní docházka zvedla o více než 100%. Takže často stačí odstranit ty místní překážky, což je potřeba právě vlastně vyjednat s těmi místními autoritami a ten problém se vyřeší. Když se budeme bavit ne o politice, ale o dárcovství, vy asi nemůžete z etických důvodů brát peníze úplně od každého, že ne? Samozřejmě u individuálních dárců nejsme schopni určit, kdo nám posílá peníze a jsme za to vděční za každou korunu. Máme ale docela přísná pravidla třeba u firem nebo u institucionálních dárců, takže už se i stalo v minulosti, že jsme museli třeba nějaký dar odmítnout, protože pocházel od nějakého subjektu, jehož činnost není v souladu s našimi hodnotami, které čemu věříme a co prosazujeme. Můžete být konkrétní, byla to nějaká zbrojařská firma nebo co si tak pod tím mohu představit? My vlastně ta témata máme daná jednoznačně, ano, jsou to třeba výrobci zbraní, výrobci alkoholu, tabáku, gambling je také jedna z oblastí, ale třeba také firmy, které někde ve světě zneužívají dětskou práci ve výrobě. Pavla Gomba je dnes hostem dopoledního radiožurnálu. Ptáte se jí na UNICEF, který řídí v České republice. Jaký druh programu pomoci funguje dobře u nás a co třeba funguje dobře u našich sousedů? Myslím, že Češi dávají přednost pravidelnému dárcovství, takovému tomu, že si nastavíte každý měsíc nějakou částku, třeba trvalým příkazem nebo prostřednictvím SIPO. Samozřejmě je potřeba, aby té organizaci důvěřovali. My tady těchhle lidí, my jim říkáme přátelé dětí, máme u nás asi 20 tisíc, takže taky je to vlastně velká skupina. Jsou to lidé, na které se opravdu můžeme spolehnout a přispívají třeba potom i při humanitárních krizích a podobně. Naopak, co u nás funguje méně, je třeba takový ten prodej pohlednic nebo nějakých drobných dárkových předmětů, který naopak u našich sousedů, třeba v Německu, v Itálii, ale i na Slovensku je velmi populární. Není to paradoxní, když vlastně autorkou jedné z údajně prvních UNICEF pohlednic byla údajně Češka? Víte o té paní? Najdete ji? Ano, je to skutečný příběh a je to vlastně ilustruje to, že na začátku velkých věcí, které my bereme i jako samozřejmost, je třeba i náhoda, jeden takový prostě drobný příběh. Tehdy 8letá Jitka Samková krátce po druhé světové válce z Rudolfova v jižních Čechách nakreslila vlastně takovou malbičku jako poděkování za pomoc.
UNICEFu a její učitel to poslal do našeho ústředí a tam někoho napadlo vlastně vytisknout to a prodávat jako pohlednici. A skutečně těch pohlednic se prodalo asi 500 první rok. A zdálo se to v našem ústředí jako obrovský úspěch, ve kterém je třeba pokračovat. Takhle to celé začalo. A ta dáma ještě žije? Ano, paní Jitka, Jitka, jak ji říkají jinde, my jsme s ní nedávno mluvili, ale je to velmi skromná paní, která vlastně nestojí o žádnou medializaci a říkala, prostě já jsem neudělala nic zvláštního, jako dítě jsem něco namalovala, ale dá se říct opravdu bez přehánění, že zachránila miliony dětských životů. Otázka je na Pavlu Gomba. Pan Hanák z Prahy, dobrý den. Můžu se zeptat, jaký je roční rozpočet UNICEFu v České republice? Kolik stojí režie, kanceláře, platy zaměstnanců a kolik kmenových zaměstnanců v Česku máte? Já myslím, že snad kromě elektřiny a vody neplatíme za nic standardní komerční ceny a jsme vděční, že třeba nájem máme zcela zadarmo, že vlastně většinu věcí, které běžně potřebujeme ke své práci, máme buď zcela zdarma nebo za nějakou symbolickou cenu. I z toho důvodu můžeme posílat maximum na vlastně prostředky, na pomoc a za loňský rok máme to předběžně spočítáno, jsme v České republice získali 68 milionů, což si myslím, že na to, že nejsme ani největší, ani nejbohatší země, je opravdu krásná částka. A je to velmi jednoduché, máme 11 stálých pracovníků pro celou Českou republiku a asi 3000 dobrovolníků. Takže i díky nim můžeme po celé České republice rozvíjet programy a, jak jsem říkala, na programy jde 91,5%. Pojďme na další otázku. Zdeněk Valon Chrudim, jakým způsobem UNICEF se koordinuje s dalšími charitativními organizacemi, jestli něco takového v nějakých krizových momentech existuje? Existuje a myslím, že bez toho by se to vůbec nedalo dělat, takže je důležité právě v těchto situacích, kdy vlastně často dochází třeba k velkým přesunům obyvatelstva, různým zmatkům a podobně, tak je potřeba, aby vlastně každý hned věděl, co dělá, takže se všemi většími mezinárodními organizacemi máme rozděleno, kdo je za co odpovědný a například UNICEF vlastně má dvě takové oblasti, které koordinuje a vede. Je to pitná voda a hygiena, což může být překvapivé, a potom vzdělávání dětí, protože pro nás vlastně zajistit vzdělání i v krizových situacích je skoro stejně důležité jako bezprostřední záchrana životů. Ono to, že děti právě v těchto situacích vlastně mají pravidelný denní režim a chodí do školy, byť to třeba není žádná budova, je to třeba jenom školní stan, je prostě pro ně velmi významné. Pavla Gomba dnes odpovídá na vaše otázky a jedna otázka se opakuje mnohonásobně. Co dělá UNICEF pro omezení porodnosti ve třetím světě? Když se podíváte na statistiky, tak vlastně dlouhodobě porodnost se docela výrazně snižuje. Myslím si, že k tomu přispívají i ty programy, které máme. A je to vlastně ve dvou liniích. Jednak je to snižování dětské úmrtnosti, paradoxně. Ale funguje to ve všech zemích, že vlastně čím více dětí přežije, tak tím potom vlastně rodiče mají menší potřebu mít více dětí. A je třeba připomenout, že fungujeme v zemí, kde neexistuje žádný starobní důchod. Takže jediná naděje, že přežijete ve stáří, nebo když budete nemocní a neschopní, jsou právě děti, kteří se o vás postarají. A ta druhá linie je vzdělávání dívek, protože to funguje také ve všech prostě náboženstvích, kulturách a tradicích, že čím vyšší vzdělání ta dívka má a minimálně umí číst, psát a počítat, tak vlastně potom později v životě bude mít méně dětí. A tady tohle je jediný přirozený způsob, jak opravdu vyřešit porodnost tak, aby nevznikaly nějaké rozdíly mezi tím, kolik se rodí chlapců a dívek. My jsme se bavili o uprchlické krizi a o tom, jak vlastně UNICEF pomáhá přímo v Sýrii, kde už šestým rokem zuří válka. Co se stalo, když přišla první vlna uprchlíků v Evropě a byli jsme svědky mediální hysterie? Hnulo se to třeba směrem z dárci nahoru nebo dolů? Viděli jste nějaký trend? Já bych
bych řekla, že se společnost možná víc rozdělila. Že lidé, kteří pomáhají, tak pomáhají o něco víc. A naopak lidi, kteří nepomáhají, tak vlastně ten pocit toho bezprostředního ohrožení, to, že ty problémy jsou za našimi humny, že se prostě nás přímo týkají, vedl samozřejmě k tomu, že třeba reagují víc negativně, dostáváme víc takových neúplně pozitivních zpráv a e-mailů. Třeba někdo nás obvinil z toho, že nejsme vlastenci. Ale je to takový paradox, protože vlastně UNICEF začal tak, že pomáhal i v tehdejším Československu. Byla to generace našich babiček a dědečků, kteří také od UNICEFu dostali vlastně léky, základní potraviny a podobně. A troufám si říct, že možná někteří z nás by tady ani nebyli, kdyby tehdy UNICEF nepomáhal. Poprosím jenom stručně odpověď na dobrovolnictví. Katka píše, co konkrétně dělají dobrovolníci, když bych se chtěla do budoucna také zapojit? Velmi to vítáme, vlastně na našem webu unicef.cz jsou přímo příklady, co všechno lidé mohou dělat. Mohou to být překlady, pomoc při organizaci akcí, samozřejmě administrativní výpomoc. I to je způsob, jak snižovat náklady a je vlastně možné se přihlásit přímo i typově tady k téhle pomoci, to, co člověk chce dělat. A co pohání vás? Jste v čele české pobočky UNICEFu 16 let. Mě to pořád strašně baví, protože vlastně vidím ty výsledky a vidím občas i ty pozitivní příběhy, jako je Dodži, jako je třeba Manira z Rwandy. Vlastně v různých částech světa sledují příběhy konkrétních dětí a je to nesmírně motivující. Pavla Gomba byla hostem Radiožurnálu. Děkuji za váš čas, za vaši práci, ať se vám daří. Děkuji, nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se daří i vám.